Tohle je Prostor X a mým hostem je Petr Smejkal, hlavní epidemiolog z pražského IKEMu, taky člen Rady pro zdravotní rizika a šéf mezioborové skupiny pro epidemické situace. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Mezioborová skupina pro epidemické situace je nový orgán, který vznikl na při ministerstvu zdravotnictví. Máte radost, že jste vstoupil do těchto vládních struktur? Jak jste správně řekl, při ministerstvu zdravotnictví, takže my tam úplně nejsme, ale já chci věci dělat tak, jak jsou vlastně standardní v západních zemích. A opravdu ve většině zemí je to při nebo pod ministerstvem zdravotnictví. Takže nechceme vytvářet nějakou paralelní strukturu. Jak se toho obával pan ministr Blatný? Jak se toho obával pan ministr Blatný, to jsme mu vysvětlili. Já myslím, že zatím to je velmi konstruktivní spolupráce. A chceme být při, to znamená, že ty naše rady nebo ta naše doporučení budou veřejná, nebudou tedy předem konzultována s ministerstvem, ale s některými členy určitě jo, nebo kdo bude chtít. A pak budou jaksi jako prvnímu, jaksi dává na ministerstvu zdravotnictví. A jako prvnímu, to znamená ne jako poslednímu? Jako prvnímu, jako prvnímu. Přímo ministrovi to pošlem. A pokud on se k tomu nepostaví, tak co dál? To už nechci říct, že nám to jedno nám to není, ale s tím už nic neděláme. To je to, co on, jestli se tím bude řídit nebo ne, to prostě to je na něm, nebo jakou váhu tomu dá. My se taky můžeme mýlit, to prostě to je na posouzení toho ministerstva potom, co s tím udělá. Já jsem si všiml, že členové té vaší skupiny jsou zhusta také členové iniciativy Sníh, je to tak? Možná úplně všichni dokonce. No, myslím, že všichni úplně ne, ale dost jich tam z té iniciativy Sníh, no. Takže přebíráte myšlenky téhle iniciativy. Já myslím, že Sníh byla vlastně největší odborná, skutečně vědecká platforma, která tady působila a stále působí. Ale mnozí z členů Sněhu nechtěli být jaksi oficiálně ani při ministerstvu. Já jsem některé musel přemlouvat k tomu, protože oni mají špatnou zkušenost dle jejich slov s ministerstvem a já jim plně věřím z loňského roku. Takže někteří ani tom být nechtěli, ale já doufám, že se to všechno propojí, ty příkopy se zahladí, ale já jsem dost idealista. Že? No, tam jsou mimo jiné lidé, kteří se podíleli na tvorbě indexu rizika k tabulce PES. Je tam třeba pan Kulvajt, pan Levinský, teď si nesmyslí, jestli tam i Jakub Steiner. Jakub Steiner tam není, ale jsme s tím v kontaktu samozřejmě. To jasně. Já jsem v souvislosti s tímhle zaznamenal některé, řekněme, kritiky na adresu toho, že tam prostě máte znovu ty samé lidi, kteří se možná už jednou třeba netrefili v tom, jak by se to všechno mělo řešit. No, ale já bych neřekl, že se netrefili. Já bych řekl, že jestli narážíte na toho psa teda. Nejenom. Spíš jde o to, že tam jsou prostě lidé, kteří jsou dlouhodobě nějakým způsobem tady aktivní, něco říkají a je otázka, jestli třeba někteří z nich i v souvislosti s tím psem prostě, jestli by třeba neměl přijít nové tváře. Jo, ale tak oni tam jsou i nové tváře. Já už nevím, kde teda bychom další nové tváře nabrali. Takhle, nové tváře tam budou, protože já mám rád, když je tam ten mezinárodní rozměr. To znamená, já jsem dostal i doporučení třeba z ambasády Spojených států nebo teď z Izraele, kde jsme byli, nám nabídli fakt pomoc, že když budeme chtít, tak to s nimi můžeme konzultovat. Zrovna ten Izrael je příklad velmi úspěšné země. Takže my se budeme samozřejmě snažit co nejvíc těch chytrých hlav dát dohromady. I klidně z ministerstva budu jedině rád, ale zase, aby z toho nebyl úplný kočkopes, tohle je prostě jádro 12. Kočkopes. Tohle je jádro 12 lidí, kteří teda na svou kůži na trh, ale každý z nás komunikujeme se všemi i na světě, který si myslíme, že stojí za to, aby jsme se s nima poradili. Mě napadá, co vás vlastně přesvědčilo k tomu, že jste do toho šel. Dostal jste předtím nabídky na to být ministrem zdravotnictví? Dostal jsem nabídku, tu jsem odmítl. Kdy to bylo? Já nevím. Před 14 dny, před 3 nedělemi. Jste dostal nabídku být ministrem zdravotnictví? Ale tak nebyla to úplně otevřená nabídka, ale... Byla to zavřená nabídka. Byla to zavřená nabídka. To je jedno, ale já jsem stejně nikdy jako... Takhle,
téhle situaci já jsem říkal vždycky, že je celkem jedno, mně je celkem jedno, kdo bude ministr zdravotnictví, pokud se bude řídit radami tedy těch odborníků. A pokud to nebude to vy? Ale to je legrace, že já, víte co, když už se teda mám rozhovořit, tak já jsem samozřejmě kdysi dávno, když, no to už zase už to není tak dávno, když jsem prostě měl s přáteli, jsme chtěli jaksi reformovat české zdravotnictví, tak jsem si říkal, to bylo dobrý, kdybych byl ministr, tak bych to mohl jako udělat. Ale v tuhle chvíli to není, jako, to není na stole. Že jo? V tuhle chvíli musíme vyřešit tu pandemii a myslím si, že na to je lepší, jako nebo lepší moje role je. A druhá věc, ještě zase teda trošku větvím, že já se necítím sám být velkým odborníkem. Já se radši nechám poradit a proto jsem dal dohromady tuhle tu skupinu. Jo? A teď samozřejmě to vaši kritici nepochybně rádi uslyší. No, to je jedno. Prostě víc hlav, víc rozumu. A myslím, že je v tuhle chvíli lepší pro mě role, jestli teda mám, jsem měl tu příležitost nebo tu schopnost dát tyhle lidi dohromady, tak to je daleko užitečnější role, než se stát ministrem a tápat v tom ministerstvu, což každý z těch ministrů vždycky jako na to narazí. On přijde na to ministerstvo a teď tam je prostě spousta lidí a zákoutí, která jaksi než prozkoumá, tak už ho taky může někdo sejmout, když to tak řeknu. Navíc v tuhle chvíli to asi bude hodně nezávidění hodná role, ať tam přijde kdokoliv. No přesně tak. No. Takže vy jste dostal nabídku nějakou, otevřenou? Jestli bych jinou to nezvažoval, tak jsem řekl rovnou, že bych to nezvažoval. A to bylo před 2 až 3 týdny? Já opravdu nevím, teďka čestně, ale to musím... To bude to v titulku, musíte mi to říct. No. Já si myslím, že to... A když už jsem to říkal, když jsem to někde říkal, u Moravce jsem to taky říkal. U Moravce to říkal. No, jasně. To není nic novýho. Dobře, no, vlastně to tam možná bude. Proč to vlastně, proč byste to ani nezvažoval v tuhle chvíli? Ale dobře, já bych to klidněji zvažoval, kdyby to prostě podle mýho mělo asi velký smysl. Ta změna. No tak kdyby byli v takové situaci, že jediná možnost, jak mít vliv na to, aby se to ubíralo správným směrem, bylo prostě přivést tuto skupinu lidí, kteří všichni máme ještě jinou práci a nechceme ji opustit. Já jsem taky rád v IKEMu přenést ji jako na ministerstvo zdravotnictví. Jasně, ale v tuhle chvíli mi připadá, že pokud s ministerstvem budeme spolupracovat, což se zatím děje, tak je to vlastně, bych řekl, jako lepší způsob, protože ve chvíli, kdy tam třeba přijdete, tak se zase spousta lidí naštve, že jo, teď takový to český prostě, ten mi se na mě špatně podíval, šlápnul mi na kuří oko, tak se s ním nebudu 14 dní bavit, takhle všichni ztrácíme čas. Připadá by lepší, než útočit na nějaký jako etablované struktury, jim prostě nabídnout pomoc a doufat, že oni tu pomoc využijí a že my tam jsou, na ministerstvu jsou taky výborní lidi, kteří třeba se nedostali k tomu, aby jejich hlas byl slyšet, nebo já nevím, prostě ono se to nakonec, já si myslím, že se to nakonec vytříbí. Já si myslím, že se pohybujeme velmi pomalu českým způsobem, stále hledáním nějakých českých cest, ale já si myslím, že se pohybujeme opravdu, už jsme kus ušli k tomu, aby jsme tady měli docela velkou skupinu lidí a to nejsme jenom my. My jsme propojeni na sníh, já chodím do té rady právě pro zdravotní rizika, aby jsme prostě jako začali každý s tím druhým mluvit. A z toho se vždycky přirozeným způsobem jako vyselektuje skupina lidí, která evidentně jako tomu rozumí a už dlouhou dobu prokazuje, že prostě se nemýlila v mnoha ohledech. Pan premiér jednu chvíli říkal, že byste mohl být novou tváří boje s pandemií, jako byl předtím pan Prymula. Je tohle něco, co se teď děje de facto? Nebo tahle role vaše, no, by z vašeho pohledu měla být jiná? Tak já asi jako jsem velmi často zván do různých médií a využívám toho, ne, že by mi to bylo vždycky příjemný, ale využívám toho, že když už teda lidé říkají, hele, ty to řekneš tak, že tomu rozumí prostě i ten člověk, který není z akademického prostředí, protože tam já ani zase se necítím úplně komfortně, no tak proč bych to nedělal, že? Já myslím, že je důležitý, aby každý z nás tuhle chvíli dělal to, co dělá nejlíp. Tak my jsme tu situaci v IKEMu celkem zvládli, takže já jsem si snížil úvazek a teďka prostě poprosil jsem ředitele a teďka se trošku můžu věnovat víc tomuhle tomu, ale stejně si zase připadám, ano, máte pravdu, jako spíš ten, který dáte lidi dohromady a který bude ten mluvčí. Jo.
Mluvčí čeho? Mluvčí té iniciativy? Nebo mluvčí obecně? Já myslím, asi teda ten, co opatření. Komunikuje, ano, ty opatření, aby lidé rozuměli, proč se to opatření dějou. Hmm. A ještě lepší bude, když se na nich všichni shodneme a já to pak klidně budu komunikovat a budu teda jako tou tváří. Jo. Ale ne, že bych byl pokud ten... Pokud se řekněme, vy něco navrhnete, nejenom, vláda něco schválí třeba na základě vašeho návrhu, tak vy pak klidně půjdete v rámci i té komise, ale klidně jako sám prostě na tiskovku, jako prostě někdo, kdo by mohl být pro lidi důvěryhodný, to komunikovat. Jo, ale já musím komunikovat věci, za kterými asi stojím, že jo, to je druhá věc. A teďka důležitý je přesně tak, já jsem ta spojka jako téhle iniciativy s ministerstvem, kam se prostě podílím na tom ranním zasedání toho řídícího štábu a pak, nebo tam jsem přítomen a tam řeknu to, co my si myslí naše skupina Mezes a pak chodím jednou týdně v 7 ráno v úterý do té rady vládě pro zdravotní rizika a tam to řeknu taky. Protože já mám pocit, že totiž tady je spousta jako chytrých lidí. Jo? To je ten náš problém, je, že ale oni nemají tu roli, kterou mají mít. Jo? My tady žijeme v takovém popletení rolí, že prostě ti lidé, kteří umějí něco, dělají něco úplně jiného. Hmm. To je jeden z velkých českých problémů a proto pořád jaksi improvizujeme a hledáme ty české cesty. A druhý problém je, že ta komunikace je opravdu pořád hodně špatná. Že já se vždycky někam přijdu a říkám si, a jak je možný, že ten člověk to neví, jako jo? A prostě říkám si, dobře, tak jestli já mám být ten, který prostě to sdělení zkomunikuje tomuhle ministrovi nebo tomuhle tomu, tak dobře, já si to klidně vemu na starost. Musí to být tak, aby ten člověk to pochopil, úplně v pořádku. Ale tohle je zřejmě kámen úrazu, protože pak zjišťuju, že spousta lidí dělá jako věci výborně, ale neví se o tom, on nemá to průnik tam, kam to mít má. Tohle konkrétně mám pocit, že třeba vnímám u těch skupin ministerstva zdravotnictví, že to byl problém, tam jsou tři skupiny. Myslíte laboratorní, klinickou, epidemiologickou, že jsou výborní lidi, epidemiologickou vede profesor Chlíbek, to je výborný vakcinolog, epidemiolog. Ale pak já sedím v laboratorní skupině, které říkám jako klinik zase, jaký vlastně jsou dopady těch laboratorních metod nebo těch vyšetření do kliniky. Třeba jo, uvedu příklad některé ta laboratorní vyšetření, vidíme, že to vyšetřujeme, mají takový a topový dopad na izolaci pacientů a tak dále. No a pak je tam ta klinická skupina, jako tohleto všechno by mělo jaksi daleko lépe spolu komunikovat. To je jedna věc. Druhá věc je, že ještě ta pandemie má další aspekty. Ten sociální, ekonomický, sociologický, že to tak řeknu, právní. Proto v té naší odborné skupině je právník. Pan Kysela. Ano, pan Kysela. Je tam Martin Buchtík, sociolog. Je tam, to jsem hrozně rád, Štěpán Jurajda, ekonom, člen Nervu, takže zase tam bude nějaká komunikace s Nervem. Čili to je vlastně, bych řekl, skoro to vnímám jako největší problém, protože ty chytré české hlavy jsou jaksi rozesety a nekomunikují. A je taky otázka, jestli někdo poslouchá. Jestli třeba vy, když říkáte svoje rady na Radě pro zdravotní rizika, jestli když pan Jurajda říká svoje rady a názory na Nervu, jak ostatně mi tady v rozhovoru říkal, že testování ve firmách a podobné věci navrhovali někdy na přelomu října a listopadu, tak jestli to, třeba z vaší zkušenosti, když mluvíte s ministry jednotlivými, jestli prostě to funguje, jestli jsou otevření. Jo, přesně tak. Jestli tyhle ty chytré hlavy ještě, když pak něco na něčem se shodnou, což je někdy problém, jestli je politici vůbec poslouchají, přesně tak. A to je další problém. Já sám jsem toho byl teda včera svědkem, kdy jsem byl pozván panem ministr Brabec a pan ministr Havlíček, abych vysvětlil to testování ve firmách zástupcům těch průmyslových svazů. Teď se omlouvám, nevím přesně jména těch svazů konkrétně. A musím vám říct, že to byla teda jako dost ostrá zkuska, protože oni se na mě jako vrhli, že to stojí a že ještě jeden antigenní test týdně, už k tomu jednomu, který je jako nedostatečný, že prostě finančně zrujnuje a tak dále. A já říkám, počkejte, tak já dobře, teda nejsem tady za ministerstvo zdravotnictví, jsem tady za naší skupinu, ale budu to komunikovat s ministerstvem zdravotnictví, ale evidentně vám teda někdo vysvětlil, někdo jako moc nevysvětlil, jak důležitý ty antigenní testy jsou. Musím zase na jejich obranu říct, že oni by opravdu měli mít, protože oni se tím nechtějí zabývat, mít prostě seznam těch testů, ze kterých mají vybírat, aby se nekoupili nějaké špatné prostě čínské slinové antigenní testy na internetu a pak nejásili, že nemají žádný záchyt. Jo, prostě to je jako
celý jako propojený tak, nebo nepropojený, že se člověk diví, ale je dobře, že tam, tak si říkám, dobře, že jsi tam byl, tak aspoň vidíš, jak to teda vnímají ti druzí, že jo. A ano, a tohle, jako, jestli Štěpán Rudaj s nervem tohle říkali panu ministru Havlíčkovi už na podzim, řekl bych, že asi určitě jako i docela jako hlasitě, ale skutečně ze strany, musím říct, zrovna jako ministra Havlíčka, já vnímám takový pořád jaksi nepochopení toho, jak důležitý to je. Jo. Ty antigenní testy. No, jako test obecně. Jo. Ideální by byly samozřejmě PCR testy. Ale vemte si, že jako obecně si vemte, že vlastně my jsme zavřeli úplně všechno. Tady školy jsou zavřený, kultura je zavřená, obchůdky jsou zavřený, ale co pořád jede, jsou provozy. Že? A já tomu nechci říkat montovny, protože aby se zase někdo neurazil, prostě provozy, průmysl. Ten se v podstatě nezastavil. A jako hádat se o tom, jako že je strašně těžký zavést ještě jeden antigenní test, i když víme, že i tohle je nedostatečný, tváří v tvář tomu, že všechno ostatní je zavřený a vy vlastně pořád můžete dělat to, co jste celou dobu dělali. Mně připadá jako už hodně nefér, protože nebo hodně jaksi nepochopení situace, protože jedinou alternativou potom, aby se vůbec všechno rozjelo, by bylo jako vás, ale na nějakou dobu prostě zastavit, pokud nebudete testovat. Bavíme se teď o názoru těch firem, protože Já si právě nemyslím, že to je úplně názor firem, pardon, že do toho skočím. Já myslím, že to je spíš na jejich straně nepochopení, čili já to rád jako budu komunikovat znovu a znovu, jak je důležité to testování a jakým způsobem ho provádět. A ne špatnými testy a ne samoodběrem, že to prostě musí být ideálně tedy vytrénovaný odběr. Máte pocit, že o těchto věcech se v posledních několika měsících mluvilo málo? Nebo je problém třeba v tom, že na těch tiskovkách, kde mluví i pan Havlíček, zaznívá jeden test týdně, je součást řešení a největší logistická akce a podobně, je to vyřešeno, že prostě ty lidi mají možná jako jiný pocit na základě toho, co se vlastně děje? No, tak já nevím, jestli to je, jako už by to mohli pochopit, si říkám někteří, už ono to není zas tak složitý. A teď si říkáte, dobře, tak je to tedy o penězích, jo? Což by vůbec nemělo být, protože přece zase, a nejsem ekonom, řekl bych, že investice do toho, aby ten provoz mohl pokračovat v provozu, je pořád menší investice, než ho zavřít. A nebo je to prostě, nebo já už jako nevím, jo. Někdy musím říct, že teda prostě nevím, ale když to jinde jde, a v Německu to jde, a všude jinde se testuje, tak proč to u nás nejde? Oni říkají, v Německu to není povinné. Jo? Proč to tady chcete povinně? No dobře, není to tam sice povinné, ale dělá se to. Že jo? Prostě ten majitel, asi samozřejmě Němci jsou bohatší, takže ten majitel si spíš uvědomil, a jak se to taky o to si prostě uvědomit, že tím testováním chráním nejenom ty zaměstnance a ten provoz, ale i rodiny těch zaměstnanců. Oni pak přijdou domů a mohou někoho nakazit. Není problém i v tom tedy, kolik třeba stát připlatí těm firmám na to. Já vím, že není už úplně otázka na vás, jestli to bude prostě 60 korun jednou týdně, nebo respektive 60 korun čtyřikrát měsíčně, nebo jestli to bude víckrát, protože já chápu, že pokud ty firmy prostě musí tohle řešit a jim řeknete, dělejte dvakrát tolik testů, ale my vám pořád dáme stejně málo peněz, takže si říkají, jako dobře, no přesně, ale to není fér. No jasně, to je to problém peněz a je to zejména problém těch malých firm, protože je to, už další testy velmi zatíží. Že jo? Ty velké firmy vlastně testují dlouho, jako výborně, vemte si Linet testuje výborně, že jo, Škodovka, jako to není problém těchto firm. To je problém těch malých firm, pro který ten test, který jim něco uhradí, že jo, ale pak ta cena vylítne, když je poptávka, tak skutečně je to jako zásadní problém. A oni ještě, když pak jim prostě ani nevědí, který jako test si koupit a koupí si špatný test, nevím, jak vám řekne, tenhle test je úplně na nic, tak to už musím říct, že teda chápu jejich frustraci naprosto. Čili hradit jim to, myslím, že by je úplná podmínka, jako zejména těm malým. Říct třeba, a zase, jo, abychom neříkali, přesně vám hradíme, my vám můžete si vybrat, když budou kapacity na to, abyste posílali ty vaše zaměstnance na PCR testování, je to lepší. Jo, my vám prostě, co se týče, třeba nastřeli, dneska jsme to, zrovna profesor Konvalinka to říkal velmi dobře, tak buď vám řekneme, zaplatíme vám jeden PCR test týdně, nebo vám zaplatíme dva antigenní testy týdně, to je úplně jedno,
A mně se tohle hrozně líbí, protože, jak víte dobře, já mám rád od začátku tu přenášení zodpovědnosti na ty, co to dělají, protože oni to znají nejlíp. Hmm. Vy už si vyberte. My vám musíme garantovat ty testy, které jsou dobrý, ale které vy si koupíte. Jestli si najdete laboratoř, která nám bude dělat PCR, my vám zaplatíme prostě jednou týdně PCR, tak dělejte PCR, to bude lepší. Že? Hmm. A nebo dvakrát týdně antigen. Ale tohle ani oni jako moc nevědí. Že? Teď v té fázi epidemie, ve které teď jsme ve třetím týdnu lockdownu. Ty čísla stagnují, drobně klesají, teď je R asi 0,97, což jako rozhodně asi nestačí na to, abychom po Velikonocích tady něco otevírali. S tím byste asi souhlasil. S tím bych asi souhlasil. Bohužel. Tak je teď tady největší problém to, o čem se teď bavíme. Ty firmy a to, jak se tam netestuje, nebo co vlastně můžeme dělat pro to, abychom se prostě ještě někdy otevřeli. Hlejte, epidemiologicky, největší problém vždycky je práce a prostě doma. Jo? Svaz průmyslu a obchodu říká, máme 0,77% záchytu na antigenních testech. Ministerstvo průmyslu říká, máme 1,5 asi, nebo někde mezi 1 a 2. Nákaza tam není, tak jako... Tak a kde by asi byla? Já už nevím, kde jinde by teda byla, jo? Když se nad tím zamyslíte. Tak... Ale je to takhle, že vlastně už nemůže nikde jinde být? No já opravdu nevím, tak selským rozumem, kde jinde. Tak jestli teda jedou všude ve všech městech divoký večírky každý večer a jsou otevřený restaurace, o kterých nevíme, kam prý heslem dostat se je primula, nebo jedou prostě posilovny, jo. Hmm. To nevím, že jo. Já to o žádných posilovnách nevím. Já taky nevím. Hmm. Takže pak, když máte zavřené školy, máte oočkovaný zdravotnický personál, takže nemocnice to taky nebudou, tak nezlobte se na mě, vám zbývají ty místa, kde se setkávají lidi. Hmm. A to nejsou firmy, které poslali svoje zaměstnance na home office. My jsme bohužel ekonomika, kde nemůžeme tolik lidí mít na home office, jako třeba ten Izrael nebo nějaký high-tech prostě ekonomie. Tak to asi budou ty firmy. V tom případě, pokud je chcete udržet v provozu, musíte jako masivně testovat, ne jedním antigenem týdně. A pokud vám ještě někdo nabízí, prostě, že vám to jako vysvětlí, tak prosím vás, se tomu nebraňte, protože jako, ano, já si myslím, že to je asi ten největší problém. A je to tak, jak zaznívá od některých dalších expertů, prostě buď víc testovat a výrazně víc testovat, anebo zavřít. Jako dostaneme se do téhle situace. Ano, to je přesně tahle ta volba. Jako. A tohle pan Havlíček chápe, a to nebo já nechápe? A to já jsem ještě musím říct. Já si myslím, že si mě tam i pozvali, protože já jsem v podstatě jeden z mála mnoho mých kolegů zrovna ze sněhu nebo i z Mezes prostě radí zavřít. Jako, jo, teď třeba diskutujeme o tom, když budou Velikonoce, což by možná opravdu bylo rozumné, přidat k tomu 2 dny prostě pracovní a na tu dobu jako to zavřít, protože to vám výrazně, jako výrazněji sníží. Tohle něco, co třeba Hospodářská komora odmítá. Aspoň slovy jejího pana prezidenta. No dobře, tak pak má ale jedinou alternativu opřít se do masivního, dobrého testování s dobrým odběrem, ne samoodběrem, ale opravdu jako někým, kdo to provádí. A to nemusí být zase zdravotník. Já říkám pořád, ve světě to nedělají zdravotníci tohleto. Já se vrátím zpátky. Tohle to pan Havlíček a další lidé na vládě, ale asi zejména on, protože za ním jde tahle ta věc, chápe. No, já teda musím, že včera jsem měl trošku pocit, že to úplně jako nechápe, ale rozhodně už je, když si vememe, jak on vždycky chtěl všechno hned otevírat, tak určitě nastal posun. Ale tohle ještě jako chce vysvětlovat a já to teda na té radě vlády pro zdravotní rizika budu říkat každý týden a my to v těch vyhlášeních budeme mít taky. To testování je opravdu jediná cesta, jak do té doby, než budeme proočkování, že jo. Každopádně platí, že příští týden se asi nic rozvolňovat nebude, jak říká pan Blatný, možná kromě toho, že nebudeme uzavření jen na obec, ale budeme uzavření na okres. To je asi něco, co byste podpořil? To bych podpořil. Ono v podstatě, jako tohle to je velká přidaná hodnota, já myslím, to zavření okresů, když vidíme, jak se ta republika jako červená pomalu stejně, ale myslím, ta dynamika toho šíření se zpomalila. A druhá věc je, že začíná jaro a já opravdu, to jsem říkal i loni, jako to poslední, co já bych chtěl, aby se lidé prostě zavřeli doma. Jo. A ještě navíc tam pak třeba udělali večírek. Stokrát lepší, když prostě vyrazím do přírody jenom s partnerem, s partnerkou, s rodinou.
A tohle to by lidé jako měli vlastně dělat, nebo měli by být pozbuzováni k tomu. Čili, i v téhle době? I jenom v rámci okresu? Ano, v rámci okresu. A s respirátorem? A tak jako, hele, když už jste sám v lese a jste s tou rodinou, tak tam opravdu ho mít nemusíte. Ale měli byste mít tu možnost, jako neměli byste být uzavřený tak, abyste tohleto nemohl, že jo? Tak víme všichni, že se to šíří kontaktem, tak důležité je to zhlukování. Jsou tu zástupci opozice, kteří tvrdí, že tyhle ty zákazy jsou nesmyslné a nefungují a že to chtějí nějakým způsobem od premiéra vysvětlit, aby třeba případně podpořili prodloužení nouzového stavu nebo obecně. Ty zákazy pohybu, myslíte? Myslím, zákazy pohybu. Je tu pan Primula, kterou jsme tady už několikrát zmínili, a který říká, nemyslím si, že by jakkoliv tvrdý lockdown vedl k vyřešení té nebezpečné epidemické situace v tuhle chvíli, že už to lidé nedodržují, nerespektují, nerozumí tomu. Není to do jisté míry pravda, že vlastně teď už jakkoliv tvrdě se prostě zavřeme, možná i s těmi firmami, tak prostě si to vždycky cestu najde a nakonec budeme akorát víc a díl trpět. Proto zase opakuju, že důležité je k tomu přidat to testování. Ten lockdown sám o sobě vám zpomalí šíření a do jisté míry vám jako stlačí, ale do toho musíte stále jaksi testovat a trasovat. A to mně připadá, že se fakt v těch provozech, které jsou jediné, které jedou, se naprosto jako neděje dostatečně. Dvakrát až třikrát. Je to něco, co budete doporučovat? Vy zatím to v žádných doporučeních nemáte, protože ta první, která vaše skupina Mezes vydala, tak to se týkají očkování a zabránění těch mutací, nebo respektive větší sekvenování, jestli jsem to pochopil, a důraz na ty kvalitnější PCR testy, které to odhalí. Jo, my už jsme měli dva dokumenty, v tom druhém dokumentu mimochodem to testování je. A teďka ještě, jestli můžu teda přeskakuju k tomu očkování, aby zase lidé pochopili proč. Vy samozřejmě u toho Pfizeru prodloužíte 21 nebo 28 až 42. Jedná se o odložení druhé dávky. Odložení druhé to dávky. To je to, co doporučujete. Přesně tak. Abych vysvětlil proč, protože někteří lidé se bojí, že prostě třeba se mohou nakazit, tak po té první dávce 14 dní potom vám výrazně stoupne imunita proti koronaviru a v podstatě je téměř vyloučené, abyste prodělal těžké onemocnění nebo skončil na jednotce intenzivní péče. A ta přidaná hodnota je, že ta odložená dávka se dostane, ta vakcína se dostane k někomu, kdo je zrovna v rizikové skupině a nemá vůbec žádnou dávku a na tom ventilátoru měl skončit. To je ten důvod. Čili já říkám, je to takový malý jako krok z toho, že dobře, uvědomím si, že nebudu mít úplně 100% imunitu, ale budu mít jako velmi vysokou a vlastně tu dávku dostane někdo jiný. Čili to je důvod tohletoho. A ta sekvenace je strašně důležitá, teda vlastně není sekvenace, to je vlastně apel na to, aby to PCR vyšetření všechny laboratoře, aby vyšetřovali ty základní tři variace, to znamená britskou, brazilskou a jihoafrickou, nebo ještě u nás třeba děláme československou. Čili ty základy, ty vyšší samozřejmě mutace vám odhalí pouze ta sekvenace ve státním zdravotním ústavu třeba, ale ten základní rozlišení je strašně důležitý, protože ve chvíli, kdy zachytíte tu jihoafrickou, která by zase tu dynamiku té epidemie mohla posunout, vemte si, jak ji posunula ta britská v porovnání s tou klasickou, kterou jsme měli loni, tak je dobré o nich vědět. Že? To je vlastně, stejně jak musíte vědět o těch pozitivních jedincích, tak tady nemusíte vědět, jestli se vám nešíří jiná varianta toho viru, kterou musíte zastavit velmi rychle. Takže to jsou tři, řekněme, základní věci v tuhle chvíli. Větší důraz na testování každopádně dvakrát až třikrát týdně ve firmách ideálně. Takhle, řekneme si to na rovinu, ideálně PCR. Jo. Pokud si ta firma zajistí laboratoř, která jí bude udělat PCR vyšetření, jako PCR testy jsou naprosto nejlepší. Já to jenom dořeknu a vrátíme se k těm PCR testům. Pardon. Větší testování, očkování, odložení u Pfizeru na 42 dní, u Moderny taky nějak, u AstraZeneca taky nějak. AstraZeneca má stejně, tam je ten interval 90. Ano. A třetí věc, teď jsem zapomněl, sekvenování, zabránění, vyhledávání těch mutací a nějaké aktivní kroky k tomu, aby se nešířily. No, okamžitá izolace těch jedinců a rychlé vytrasování všech, s kými byly, aby se opouzdřila prostě ta... Máte pocit, že v tomhle směru, třeba v souvislosti s tou jihoafrickou mutací na jihu Moravy, že se dělá dost, že se to
nenechá trošku mezi prsty? No, tak já doufám, že jo. Tohle, já to nevím. Jo. Ale pocit, jako že... byl po tom, co prostě jsem jako masivně pronikla ta britská mutace a tvrdilo se, že tady máme jednotky případů a my už jsme v podstatě měli desítky procent, tak bych byl na pozoru, ale zase vidím, jako i vidím, že jo. Změny přístupu. No jasně, vidíte, jak se to vlastně všechno, jako my když jako jsme pod tlakem, tak to dovedeme rozjet. Já myslím, že většina laboratoří už to PCR, doufám, teda to provádí a pokud ne, tak to bude v záležitost týdnů. Já mám pocit, že... Ale v tuhle chvíli už tady jihoafrická mutace může běžet, jo? To je taky možné. Za poslední rok jsme tu doufali hodně, tak jako bychom se nenadoufali do dalšího lockdownu. těm PCR testům. No. Tady je velká myšlenka, že bychom mohli dělat víc PCR testů na základě půlování jednotlivých výsledků. Mluvil jsem tu o to s profesorem Šebem, který říká, že se můžeme dostat někam až na 200 000 testů denně, že to jako je reálné, samozřejmě pokud se udělají ty kroky v rámci kapacit. Je tohle něco, co by podle vás bylo zásadní? Nebo jako... Určitě, ale to půlování můžete dělat, když je těch nakažených málo, jo? Protože v tom velkém půlu, těch vzorků, který vyšetřujete, je třeba jeden pozitivní, jo? Tak to pak jako rychle, ale jak jich máte pozitivní hodně, tak to zase musíte rozkouskovat na další, takže vám ten proces příliš neurychlí. Jo? To půlování v takhle masivním jako přítomnosti viru, to půlování jako celkem není k ničemu. Nicméně důraz na rozšiřování kapacit PCR, které se asi doteď úplně neděly, protože jsme v podstatě na stejných číslech, jako jsme byli na podzim, je naprosto zásadní. A děje se to? Máte pocit, že se něco děje? Že se něco dělá? Já mám pocit, že na to už se vlastně vedle těch antigenních testů jako vlastně úplně zapomnělo. No, jako to je škoda teda, jo. To zase jako musím říct, že to... Víte, nás taky dost drželo pořád teda ty boje, že jo. Tady prostě to PCR lobby a antigenní skupina. Teď se jako mydlili tak dlouho, až to vlastně bych řekl jako zpomalilo. Opět to snížilo důvěru, protože řekli, hele, ty se jako nemůžou ani dohodnout. Všichni mají všude biznis. Všichni mají všude biznis a oni se ani nemůžou dohodnout, takže... Takže si dáme jako simple message, jako jednoduchý vzkaz, aby to zase lidi pochopili. PCR testy jsou naprosto superiorní, nejlepší, ale jsou spojený s odvozem toho vzorku do laboratoře, jsou dražší, ale ona už ta cena zase není úplně taková, jako je jako prostě pojišťovna musí proplácet, jo, oni se dají udělat opravdu levnějc, ale to je jedno. Prostě je tam vyšší cena u všech antigenů, ale jsou daleko přesnější a stačí je v tomhle případě dělat jednoukrát týdně, neřekl bych jednou za 14 dní, ale jednoukrát týdně, protože ten záchyt je prostě na další dobu. Víte, vy říkáte, omlouvám se, vy říkáte, že jsou levnější. Ale když bych chtěl dobrovolně na PCR test, jakože bych vlastně docela chtěl, tak mě to pořád tady v Praze v těch laboratořích bude stát minimálně 1500, většinou spíš 2000. No. Jako levnější neseženu já, jo. Pokud nebudu mít žádanku, jasně, samozřejmě. Jasně. No, já bych řekl, že kdyby se, ale to nevím, jo, fakt jako takový odborník v tomhle nejsem ekonom, ale řekl bych že opravdu, kdyby se dělali masivně, ono když se všechno dělá ve velkém, kdyby se dělali masivně, prostě kdyby skutečně jeli ty PCR, tak ta cena se určitě sníží. Jo. Takže já teď se vrátím jenom k tým lékařský. Jo. Prostě jsou jediná jejich nevýhoda, že třeba někde na konci té infekce už máte mrtvý virus a to PCR vyšetření vám ho zase zachytí a zanálepkuje vás ho jako pozitivní a přitom by už... Ale v podstatě jsou samé výhody. No, ale většina výhod, o těch nevýhodách jsme si řekli. A ty antigeny musíte dělat častěji, jo? To prostě tam toho člověka jako opravdu musíte chytit, když uděláte jeden, tak musíte za dva dny další a za další dva dny, maximálně a tři dny, když to tak řeknu. A musí být provedeny, což u těch PCR není úplně podmínkou, tam třeba z těch slin nebo kloktací se dají, ale u těch antigenů, jako já, žádný jiný antigeny než výtěrem z nosu, bych nedoporučoval. Maximálně třeba výtěrem jako z úst, z zadní části nazofaringu, ze sliznice. Jo, ale ty jsou ještě víc nepříjemný než ty z nosu. Řada firm ale používá ty ze slin, protože jejich zaměstnanci nechtějí ty. No jasně, no. To já vím. A to je součást problému. Ano. Protože zase, bohužel jim nikdo, oni je pravda, že tady, já to řeknu znova, já už to opakuju xkrát, já prostě mám pocit, že v tomhletom, jak si máme, ten SÚKL je ta instituce, která by měla ty testy, jako říct, tento test je vhodný k tomuto účelu. Jo. Teď to dělá to ministerstvo zdravotnictví, no teď zase jsme to problém na laboratorní skupině, to teda uděláme znova, protože ono už se to jako několiká dělo a zase to nikdy někam neproniklo. Ale já si myslím, že jako zase, kdybychom to chtěli dělat, jak to dělat máme,
tak já mám zkušenost ze Spojených států, tam to dělá ta FDA, to Federal Drug Administration, to znamená instituce, která schvaluje léky, vakcíny a tak dále, schválí i prostě testy, které jsou k tomu jaksi vhodné. Jo. Čili to je úplná pravda, že oni pak nevědějí, co, tak jdou na internet a koupí prostě test ze slin, který jehož výrobce, to je ten problém, uvádí vysokou senzitivitu a specificitu, ale když to pak zkoušíte, tak to samozřejmě tak kvalitní test není. A ten odběr je tak špatný z těch slin a ještě epidemiologicky docela rizikový, že fakt to nemá cenu. Jo. Kdy myslíte, že se z té situace, ve které teď jsme, dostaneme tak, abychom skutečně mohli nejenom otevřít okresy, ale třeba i otevřít něco, restaurace, obchody, něco? Služby, já fakt si myslím, že koncem dubna, jako, ale jsem, takhle, se nechci dávat. Já jsem teda proto, aby první se otevřeli školy. Jasně, já jsem měl asi říct školy. Jo, to je prostě, ať si kdo chce, co chce, říká, jako to je největší zátěž a ty děti si to ponesou jako do budoucna, tenhle ten rok, ty nebyly ve škole. Takže na konci dubna školy možná? Čili já možná myslím, že by to šlo i dřív, jo. A oni ty školy, totiž to testování u těch škol, některé státy to dělají, některé ne. Tam je základní, jako spíš to jet na střídat prostě, na turnusy, učit ty žáky prostě po nějakých dnech, prostě vyměnit ty třídy a 4R a prostě třeba testovat učitele, nebo oni už té době budou proočkovaní. První stupeň, ten by rozhodně měl být jako první. Restaurace, no, to fakt chcete po mně jako věštění z křišťálové koule. Ale já, jestli se k tomu ještě můžeme dostat, já jsem velký zastánce těch pasů jako vakcinační. A já si myslím, ale jsem určitě v menšině, protože tady jsme v hrozně rovnostářském prostředí a všichni by určitě se záviděli těm očkovaným. Ale i některé státy, prostě řekněme, když proočkujete půlku populace, tak řekněme, že budeme mít na konci dubna 4 miliony lidí proočkovaných. Jestli nebude nějaký výpadek, jestli Astra dopadne dobře zítra, že to se taky. Což se ale předpokládá. Bojím, což se předpokládá, to rozhodně předpokládám. To je prostě vždycky velká bublina. Tak jestli tohle, jestli budeme mít 40%, 45% proočkovaný populace, tak proč bychom, jako museli by opravdu ty neočkovaní, většinou už mladší teda v tu dobu, nerizikoví, tolik závidět těm starším, aby měli pas a mohli prostě si někam zajít, jo. Čili anebo prostě zase nějaké očkovací covidové průkazy. Ty pasy, který dneska o tom pasy, dokonce mluvila Evropská unie, bude tam pardon, protilátka, test nebo vakcína. A to je podle vás dobré řešení? Já bych to prostě urychlil, protože vnímám samozřejmě ty aspekty právnické a my jsme dokonce, já jsem dneska o tom mluvil právě s panem docentem Kyselou, aby se na to podíval, protože je to právní problém, určitě budou protestovat. Izraeli taky hrozně protestovali ti neočkovaní. Ale když se to nějak vykomunikuje a samozřejmě, když to nebudeme dělat teď, kdy jako je proočkováno málo. Ono možná, kdybychom tam právě dali tu možnost, vláda aspoň, nebo tak se o tom i uvažuje, že bude buď očkování, nebo PCR test zavedený v tom průkazu, že přesně to bude vlastně na stejné úrovni. Přesně tak. Takže to může být, že člověk si prostě vybere, nechce očkování. Tak bude PCR. Přesně tak. A pak tu restauraci, jako, proč by to nešlo, že jo? Možná už na konci dubna. No, tohle to vlastně, ale zase jsou věci, které, to ještě nevím, to bych neřekl, ale květnu třeba. Ale tohle jsou věci, které ty jiné země fakt jako už měly dřív. Tak to ještě zkusme jednou prostě, to teda dotáhneme, pak si o tom bude povídat, co jsme udělali špatně, ale teď myslím, že ještě máme šanci to dost věcí jako hodně urychlit, jo. Můžete navrhnout v rámci meze. S mimochodem, já jsem zmínil to, že pan premiér nějakým způsobem argumentoval tou vaší tváří pandemie. On taky trochu argumentoval vámi v souvislosti s panem Blatným, že s vámi nějak jako tlačí na Blatného ohledně toho odloužení očkování. Já se chci ptat na něco jiného. Jak se vám tohle to líbí a takové to použití v tom politickém boji? No, tohle se mi nelíbí. Mně se ani nelíbí to, že mě říkají, že jsem jako primula, protože já nejsem primula. Já nejsem zdaleka profesor, ani profesor vakcinologie jako primula. Myslím, že mám jako tým lepší, než měl Primula, třeba, když už se, ale já prostě jsem úplně někdo jiný, než Roman Primula, takže to mě trošku vadí, ale dobře, jako přežiju, ale tohle, ano, víc mě vadí to, že někdy mám pocit, ano, že vás jaksi jako, nechci říct, že jste zneužíván, ale že prostě jste jako použit k tomu, aby se řeklo, hele, tak dělejte, prostě tady to říká Smejkal a tak dále. Čili nebojte se, že budete použit a odhozen? No já můžu jenom zopakovat, proč to dělám, co dělám. Jo? Já to dělám pro stát, jako který mám pořád ještě rád, i když vidím, jak je nefunkční.
já to nedělám ani pro Babiše, ani pro Blatného, ani pro Hamáčka, ani pro, abych vyjmenoval všechny politické strany, pro Piráty. Prostě já to dělám, protože si myslím, že ten stát má ještě cenu za to, aby se, protože dělám to nezištně, zadarmo, nikdo z nás té skupiny to nedělá za peníze, nemáme konflikt zájmu, což by mohlo podmínka toho, aby v té skupině někdo byl. A děláme to, protože prostě tady chceme žít a chceme, jako, aby to šlo teďka co nejrychlejc. A je nám úplně jasný, že nás budou zneužívat, že námi bude manipulováno, ale to řekl dokonce jako pan profesor Hell jednou docela dobře. Nějak se ho zeptali, jestli teda nemá pocit, že je manipulován politikem. A on říkal, já s nima taky manipuluju, já je vlastně taky využívám k tomu. Takže jestli se vzájemně budeme využívat k tomu, aby jsme to někam posunuli, no tak, tak je to OK, jo. Když to nepřekročí nějakou hranici. Ale jo, tohle vnímám. Fakt teď jsem, snad jsem se od toho dostatečně distancoval, dávám si na to pozor. Ale ono tomu neuniknete, že jo? Vy s těma politika musíte mluvit. A každý z nich má něco dobrýho. To zase jako, já nevnímám vždycky u těch lidí jenom, že jsou buď špatný nebo hrozně dobrý. Tak někdo má větší razanci, někdo má víc informací, někdo si dovede vybrat lepší lidi. Ale když to nějak z každého vytáhnete to nejlepší a propojíte to a máte hlavně, jako ten, máte hlavně spoustu kolem lidí kolem sebe, kteří tomu rozumějí víc, tak se to musí podařit. Že? Tak snad se to podaří. Děkuju moc za rozhovor. Taky děkuju.